Tak všichni vás to ještě jednou zdravím. Moje jméno je Martin Bukáček a jsem komunitní šamán původem brněnského startupu Korin. A co to vlastně komunitní šamán znamená v tom našem pojetí, to snad vládnu vysvětlit v průběhu dnešní prezentace, toho bude patrné. A dneska bych rád mluvil o našem pojetí vizuálního vzdělávání a používání interaktivních 3D modelů a v kontextu světa vzdělávacích technologií, v kontextu proměn v současném vzdělávání. Já se zeptám, kdo z vás ve vašem studiu nějakým způsobem řeší vzdělávání? Asi všichni z vás, ne? Aspoň částečně. Asi můžete zvednout ruce. Vzdělávání, informace, jak reprezentovat informace, jak vyhledávat informace. Asi je to na novém studiu většinu z vás. Skvělý. A zeptám se, kolik z vás by se charakterizovalo jako visual learners, váš učební styl je založený na střebávání vizuální informace. Aha. A kolik z vás se nejraději nebo nejsnáze učí tím, že čte text? Tak je vidět, že jsme na fildě. Kolik z vás se učí hlavně sluchem? A opravdu se bojíme o tom, jak vám to nejsnáze jde, jak nejsnáze vstřebáváte informace, pokud samozřejmě nezničil se koho můžete jako reflektovat. Skvělý, to jste velmi zajímavý složení. A my v naší firmě, v našem startupu, my jsme rozhodně visual learners. A ono se říká, že 65% populace jsou visual learners, tedy lidi, kteří se nejsnáze učí vizuálně. A ono to není až tak úplně jednoduché, až tak jednoduché to není ani s tou informací, že 90% informací obecně, které se dostanou do našeho mozku, je vlastně vizuální informace, nebo vstřebáváme vizuálně, protože samozřejmě máme všechny další smysly a nemůžeme je od sebe odlišit. Kdo z vás si myslíte, že se učí tím jako kombinací všech různých možných smyslů, že nemůže jasně říct, co je vlastně ten dominantní učební styl? Aha. No, takže někteří z nás se učí vizuálně, někteří holisticky, takže to prostě potřebují všechno zažít. Někteří tím, že čtou, někteří poslouchají, někteří si berou informace třeba z mechů a lišejníků, nebo pojídají pránu. Jsou různé styly, ale tohle jsou ty základní. A jedna, která, jak už jsem říkal, tak my u nás, v našem startupu, jsme hlavně visual learners a lidi, kteří používají naše pomůcky, ke kterým se hned v zápětí dostanu, jsou taky visual learners. Tohle je koláček z našeho průzkumu, který jsme si dělali a který nám vlastně naši uživatelé permanentně vyplňují a dávají nám feedback. Takové složení jejich učebních stylů vlastně poměrně dobře kopírují tu populaci. Vidíme, že málo kdo se učí tím, že jenom poslouchá, nebo špatně se nám vstřebávají ty informace, moc si toho nezapamatujeme. Potřebujeme si to zapsat, potřebujeme to nějak zprocesovat. Čtení 10%. Doing, to je pro mě trošku překvapivý, já bych čekal víc, že se potřebují učit tím, že si věci osahávají, že je nějak zpracovávají. A potom tady máme poměrně velký podíl těch holistických učebníků, holistického učebního stylu, který kombinuje obvykle ten vizuální a potom všechny ostatní. Když teda můžeme říct, že naprostá většina, nebo naprostá, že většina populace se učí vizuálně, nebo tím, že si rádi věci zkouší, nebo kombinováním různých smyslů,
Otázkou tedy zůstává, proč školství a školy, obecně formální vzdělávací systém, tak jak si ho ještě asi všichni pamatujete, je v takovém jako rozporu s tím, jaký máme preference k učení. Takhle se asi řada z nás cítila na základní škole. Zvedněte, když tak ruku, kdo tohle prožíval aspoň několikrát v týdně. A u nás v Korintu vlastně tohle to reflektuje taky, jak jsme se cítili ve škole. A tak jsme si říkali, že chceme vytvořit vzdělávací pomůcku, kterou bychom všichni chtěli používat ve škole, když jsme byli malí. A tady je jenom taková jako statistika, samozřejmě jich je obrovské množství a je to jenom určitý výňatek toho problému, ale 65% dětí se při učení z materiálu, který používají, nutí každý den a 82% 65% dětí vlastně velmi nudí ta výuka a ještě větší podíl těch dětí vlastně nudí ty materiály, které používají. A to my jsme se rozhodli změnit. A pomáhají nám k tomu různé technologie, kterým se k tomu dostanu. A jak už jsem říkal, je to obrovský kontrast mezi tím, jak vypadá výuka na většině škol dnes a jaký možnosti jsou dostupné tomu, aby se nám líp učilo, aby se studentům líp učilo. Jedna z těch odpovědí je samozřejmě technologie, ale současné vzdělávání vlastně k technologii má velmi ambivalentní vztah a integrace technologie do výuky je velmi pomalá a velmi problematická. Dovedl by někdo z vás říct, proč si myslíte, že vlastně na školách se používají tak nudné učebnice a tak vlastně zastaralé výukové postupy a v podstatě celá látka, která se učí, je velmi pozadu proti tomu, co potřebujeme dneska. Jenom klidně jako házejte nápady, co se vám chce. Protože se učitelům nechce. Učitelům se nechce. Protože je to nějaký nápad ještě. To všechno určitě dává smysl. Vítře, ty technologie jsou finanční náklady. Určitě taky. V podstatě, jak jsem řekl, všechno z toho je částečně pravda. A je to bohužel na úkor toho, že technologie dneska děti, kteří studují základní střední školy, všichni už jsou to v podstatě digital natives. A technologie používají každý den. Na sociálních sítích všichni fotí, jak zběsilí, točí, občas až moc. A jak si ukážeme v průběhu ty přednášky, vlastně tak, jak já jsem přesvědčený, tak technologie určitě není samozpásná. Ale ty překážky jsou samozřejmě, a je hrozně moc, a nechci s tím strávit za stolik času, ale ty překážky jsou samozřejmě strukturální. A samozřejmě mezi ně patří nedostatek zdrojů, i když oni ty zdroje jsou, ale mnohdy jsou, ale záleží dost na tom, že jsou dost neefektivně investovaný. A to, že se učitelům nechce učit, to je částečně pravda, nebo učit se nové věci, což jako je paradoxní, že jo? Je to částečně pravda pro určitou část té učitelské populace a obecně v tom, co dělám já, jak moc se budou chtít ti učitelé učit, ale oni mají jednak hrozně málo času na přípravu těch hodin a mají málo času učit se vlastně z technologií. Obecně na školách, i když školy zainvestují do nových technologií, tak chybí trénink, chybí vlastně potom už ta druhá fáze toho procesu, kdy je třeba zainvestovat vlastně mnoho hodně energie a dalších zdrojů pro to, aby se ti učitelé naučili používat ty technologie a nebáli se jich a používali smysluplně a ne jenom samoučelně.
Učitelé samozřejmě z vysokoškoláků, jak asi většina z nás ví, jsou nejhůř ohodnocenou profesí a zároveň řada statistik celého světa ukazuje, že učitelé že učitelé jsou vlastně nejvíc jako work overloaded profese. Oni pracují nejvíc hodin přes čas toho, co mají jako z toho úvazku ze všech profesí a ukazují to statistiky opravdu z celého světa. Tudíž nemají často čas připravovat ty hodiny z technologií, jsou schopni přemýšlet nad tím, jak to použít, hledat nové pomůcky, aplikace, kterých je strašně moc, ale jak se v tom množství vlastně zorientovat. Že? Takže my jsme si řekli, že jim v tom chceme pomoct a že učitelům chceme pomoct nějak zajímavě, smysluplně integrovat technologii do vzdělávání, tak aby si získali pozornost, nebo aby to pomohlo získat si pozornost studentů a aby ty studenty ta výuka bavila. A nejenom, že se toho potom víc třeba naučí, ale v podstatě už jenom skrz tu technologii, jako z těch materiálů samotných, ale bude ta výuka víc bavit a díky tomu se budou rádi učit, získávat motivaci. Takže já vám teďka ukážu. Ještě schodí. Pomůcku, vlastně první pomůcku, kterou jsme udělali ve spolupráci s Microsoftem nebo pro Microsoft, v době, kdy vydal Windows 8 a bojoval vlastně s adopcí. Bojoval s tím, že sice byla dostupná technologie, učitelé měli třeba ten operační systém na škole, ale neměli dostatek pomůcek, aplikací a dalších zdrojů, jak vlastně smysluplně tu technologii použít. A my jsme pro ně udělali vizuální pomůcku, která pomůže dětem vidět svět z mikro i z makro perspektivy a která je doslova vtáhne do té výuky. Takže tohle je příklad našeho Deep Zoomu. Jde o vizualizaci stromu, vlastně rostliny stromu, jeho rostlinné struktury od jeho koruny až vlastně na úroveň virů a bakterií. Teď jsme na rostlinném viru. Může být zpátky. O co nám tady šlo, je nejenom zprostředkovat ten zážitek toho pohlcení a vlastně ten kontext pro tu informaci, ale taky vlastně možnost pohybovat se napříč těma strukturama a lépe prozkoumávat jednotlivé součástky. Takže my si kromě toho, že můžeme zoomovat, můžeme vizualizovat jednotlivé 3D modely, nebo ty jednotlivé struktury, ty jednotlivé vrstvy, které jsou reprezentované interaktivními 3D modely, na kterých si můžeme vždycky zvýraznit určitou část, zazoomovat a opravdu prozkoumat tu látku z každého možného detailu. Tady jsme ještě zkoušeli možnosti integrace do dalšími zdrojemi informací, v tomto případě Wikipedie, a k tomu se ještě dostanu. Takže to bylo vlastně jako takový první náš pokus spolupráce s takovouhle velikánskou firmou. Zázemí vlastně, to technologické zázemí naší firmy je vlastně v herním průmyslu. Máme opravdu talentované výrobce her, který pracovali třeba na Mafii 2 a vizualizaci architektury. Takže vlastně tahle ta expertíza se potom spojila. Jsme si řekli, pojďme dělat vzdělávání a pojďme dělat vzdělávání pro základní a střední školy, protože tam je největší impact. To můžeme zasáhnout a pomoct vlastně největší množství dětí natknutý pro výuku. A tahle ta aplikace získala obrovský ohlas vlastně mezi učiteli po celém světě, ale zároveň přišla ta druhá fáze, kdy jsme neustále testovali, jak to používat, jak porozumět tomu, jak to vlastně, jak se k tomu učitelé staví a samozřejmě neustále zkoumali, jak jsou vlastně různé učební praktiky učitelů.
A přišli jsme na to, že aplikace jsou samozřejmě super, pomáhají vtáhnout děti do výuky, to je jejich svět, je to baví, ale pro učitele pořád hledat aplikace na každou jednotlivě jako přiřeknutí látky, kterou potřebují odučit, je hrozně náročný. A ani prostě technologický support a jako technologičtí admini na škole, kteří často tyhle pomůcky hledají, a pro učitele pomáhají mi nacházet, to nestíhají taky, tak prostě toho mají hodně a mnohdy nejsou ani na škole k dispozici. A to šlo nám, že učitel si potřebuje ten svůj, ty svoje pomůcky personalizovat. Potřebuje se přizpůsobit k tomu, aby se dobře používali jemu. Ještě než si k tomu dostanu dál, tak představím ještě další způsob, jak zaujmout vlastně žáky a získat si jejich pozornost. Tohle to je příklad augmentované reality v praxi. My jsme vytvořili vlastně vizualizaci orgánů na lidském těle, abychom dětem zpřístupnili lidskou anatomii. Takže my máme QR kód, protože vlastně ta slečna na obrázku, na videu má QR kód na hrudníku a nebo na tričku. A ten vlastně vizualizuje ty orgány, může přepínat mezi různými částmi, vizualizovat jenom některé z nich, ukázat líp srdce, ukázat líp ledviny, ale je to pořád taková hračka, je to pořád způsob, jak vizuálně děti vtáhnout do výuky, jak tomu učiteli pomoct získat se jejich pozornost. Protože to je jeden z problémů, který dneska učitelé reálně řeší. A je to takový jako paradox. Čím víc technologie a čím víc vlastně spektáklu, čím víc děti konzumují prostě videohry a různou jako vizuální zábavu, tak vlastně tím obtížnější potom jako získat se jejich pozornost každou vlastně další technologii. K tomu se taky dostane. Takže učitel primárně potřebuje získat nástroj, jak si ty aplikace vlastně opravdu uspůsobit tak, aby je mohl používat v kombinaci s vlastními výukovými materiály, s vlastními už staršími přípravami a zároveň to významně ulehčilo práci. Takže my jsme vymysleli pomůcku, který říkáme Corinth Classroom, a jde o interaktivní vizuální knihovnu s 3D modely a různými dalšími vizuálními zdroji. Co učitel může udělat, kromě toho, že má obrovskou zásobárnu vlastně vizuálního interaktivního materiálu, nad kterým on stráví každý den hodiny a hodiny, v tom ideálním případě, no vlastně ideálním případě, že tomu věnuje tu energii, ale bohužel, protože stráví tak moc času nad tím, vlastně hledáním dobrých, zajímavých, poutavých vizuálních materiálů. A my jsme vlastně dali pomůcku, která jim to umožňuje, která jim dává interaktivní 3Dčko. A zároveň jim umožňujeme použít ty vlastně modely tak, jak oni sami chtějí. Takže my jsme to propojili se starou Office, se kterou často pracují, používají PowerPoint, prezentace, Word a další. A umožnili jsme jim ty naše moment. Ty naše 3D modely vlastně vložit do jejich vlastních výukových materiálů. Takže oni mají jednak možnost si ty modely použít tak, jak potřebují, a zároveň vlastně využít plnou sílu interaktivních a vizuálních dotykových pomůcek. Takže tady máme takový poměrně jednoduchý případ žáby. A já se vrátím zpátky. Třeba ta kovra je můj oblíbený model. A nebo ještě to, ale ne, třeba na věc.
tohle anatomie mravence a takhle vlastně to naše 3Dčko funguje. My ho máme možnost vidět zevnitř, my máme možnost si vlastně zvýraznit jednotlivé části vnitřní anatomie jeho těla, máme možnost si ji vždycky zvýraznit, dostat se vlastně na detail a porozumět vlastně tomu, jak funguje v rámci vlastně všech dalších složek jeho organismu. Takže vlastně propojíme opět znovu tu vnější perspektivu, jak se dostat vlastně, jak získat ten vnější pohled na tu informaci a zároveň tu vnitřní. A jak používat ten content, vlastně těch možností je celá řada. Děti jednak pracují s tím 3Dčkem, nahrazujeme jim vlastně určitým způsobem jako laboratorní prostředí, že oni můžou se jako kuchat třeba zvířata, aniž by je opravdu musela zabít, i když někde se to pořád děje, jak si ukážeme. Můžou se zaměřit na nervový systém mravence. Vložím se do toho nějaký poznámky, tady už nějaký mám předpřipravený. A vyfotím si ty svoje vlastní poznámky v kontextu toho svého objevu, kde jsem udělal screenshot, a potom to třeba vyexportuju do obrázku a budu sdílet s dalšími spolužáky, se kterými zrovna pracuji na projektu Lesní ekosystém, to, jak mravenci, jak pozitivní vliv mají třeba na půdní složení a tak dál. Takže my umožňujeme vlastně studentům nechat se vtáhnout do výuky, získat nadšení pro výuku, nadšení pro poznávání světa okolo sebe, velmi interaktivně, zábavně, a umožníme jim vlastně ty svoje objevy sdílet, oni jsou vždycky hodně nadšený, když to můžou sdílet, a zároveň z učitelů i z těch běžných učitelů, který třeba technologii nepoužívají příliš rádi a pořád s ním nějakým způsobem zápasí, dáváme do rukou velmi, velmi intuitivní a velmi intuitivní pomůcku, která spolupracuje, která je založena na nástrojích, které už dobře znají. To máme určitý. V podstatě my jsme vzali svět kolem nás ve 3D, protože to je, jak se učíme. Věci kolem sebe vidíme trojrozměrně, můžeme se o tom bavit s ostatními. A to jsme převedli do digitální podoby, do jednotlivých modelů, tak, aby se každý mohl vlastně v té výuce podle vlastních individuálních potřeb použít jako zdroj s dalšími zdroji informací. A potom jsme udělali vlastně ten zpětný krok, kdy jsme tu digitální informaci, ten model, znova převedli do fyzické podoby. To znamená, všem těm vizuálním, pro ty, kteří se rádi učí vizuálně, tak jsme dali ještě možnost si vlastně ten svět kolem sebe znova obmatat. Takže to tady vidíme je vlastně 3D tisk těch našich 3D modelů v kontextu toho, že školy si vlastně tisknou své vlastní učební pomůcky místo toho, aby kupovali modely zvířat, vycpaná zvířata a postlivce si můžou vytisknout třeba jakoukoliv část lidského těla. A zase tak, jak jim to vyhovuje, použít ve výuce. Máme přes 850 interaktivních modelů a v tuhle chvíli máme zmapovanou hlavně oblast přírodních věd, protože v přírodních vědách se vlastně učitel často setkává
s tím, že musí zprostředkovat velmi jako abstraktní, těžko uchopitelnou látku, která se dětem špatně představí a proto je často nudí. Ale samozřejmě je strašně moc výjimek a učitelé prostě excelují v tom, jak žákům to předat. Ale pořád pro většinu učitelů je to obrovská pomoc, jak vizualizovat geometrii ve 3D, jak zprostředkovat chemické vzorečky nebo různé technologie. Takže jak vidíme, povolili jsme především oblast přírodních věd a matematiky, geometrie, technologií a vlastně čím dál víc se snažíme do toho balíčku, kterému se říká STEM, jestli může někdo z vás ostatním přiblížit, co to znamená. Přesně tak, Science, Technology, Engineering, Maths, což je v tuto chvíli oblast vlastně výuky nebo toho vědění, co by se žáci měli učit na školách, která třeba v USA zažívá obrovský jako boom a my teďka samozřejmě jsme ze všech stran masírovaní tím, že potřebujeme se učit technické obory a že ty technologie a přírodní vědy, že na tom záleží nejvíc. A samozřejmě to je pravda jenom z části, protože my se potřebujeme učit i to, jak ty informace propojovat, jak je prakticky používat. A to je vlastně součást potom nějaký další části, který třeba můžeme říkat gramotnost, literacy, informační gramotnost, vizuální gramotnost, technologická gramotnost. To jsou všechno oblasti, které jsme se snažili těmi pomůckami kultivovat a učitelům, žákům i rodičům pomoct. A zároveň jim dát možnost, jak to vlastně použít tak, jak sami chtějí. Těch výzkumů, který porovnávají 3D vizualizaci v porovnání s tím jako plochým světem, s učebnicemi, s běžnými papírovými materiály a obecně s tím, že bychom mohli nazývat 2D, když podle mě všechno kolem nás je 3D. Není až tolik. Ale ty studie, které alespoň my máme k dispozici a to, co vyplývá z našich vlastních, z našeho vlastního výzkumu, ať už kvalitativního, tak kvantitativního, vychází to, že žáci jednak zbystřují vlastně pozornost při výuce, učení je víc baví a jsou díky tomu schopní si vlastně ty informace snáze uchovat a líp je používat. Se znovu vracím zpátky k tomu vlastně holistickému a vizuálnímu učení. Já ještě v průběhu této přednášky budu různě mluvit vlastně o tom, jak vlastně jako, co to vlastně pro celý pro kontext celý vzdělávání a pro uživatele, pro vzdělávací komunitu těch uživatelů, který používáme v pomocí, znamená. Teďka dám pár příkladů různých use cases z celého světa. To je prostě různí, jak různí učitelé, žáci naše 3D modely používali. Tohleto, už tohleto video trošku ztrácí smysl, protože neslyšíme zvuk, ale tohleto byl vzdělávací projekt, který jsem koordinoval se školou na Floridě a se školou ve Finsku, školou v Oulu a v Miami, se dvěma učiteli, kterými nazýváme Inspirational Teachers. A to jsou ti, kteří nás vždycky najdou jako první a to jsou vždycky ti, kteří vlastně ty naše pomůcky začínají používat. Protože technologie my vlastní, používají každodenně a jejich studenti jsou zvyklí používat technologie ve výuce. Oni zpracovali různé výukové projekty, kdy vlastně vždycky měli nějaký složitý problém a poskládali týmy složený jak ze studentů z Finska, tak ze studentů z Floridy, který se spojovali přes Skype. A
vlastně zpracovávali skrze různý individuální research, potom ty poznatky týmově a pak se učili prezentovat a komunikovat. Učili se výzkum, učili se syntézu informací, učili se ty vědomosti převyprávět a předat někomu dalšímu, pro co vlastně ty 3D modely jsou skvělý, protože oni jsou hrozně nadšení, když se o ty své poznatky můžou podělit, a učili se to prezentovat potom v nějakých ucelených projektech. A samozřejmě je tam potom určitě jako, je to celý v rámci tomu, že musí říkat project-based learning, což je jeden jako z trendů v rámci jako transformace vzdělávání, který doufám, jak to vypadá, bude čím dál víc na těch školách se objevovat a který bude čím dál důležitější pro řadu škol po celém světě. Protože vlastně kombinuje spoustu různých postupů a typů skills, který se žáci musí učit. Tohleto jsem já ve Švédsku s Jerkerem Poratem. Jerker Porat je jeden z nejlepších učitelů ve Švédsku, a vlastně ti předchozí chlapci, velmi vážení pánové, a to je obrovsky respektuju, protože to, co dělají ve třídě, je úplně neuvěřitelný. Tenhle pán realizoval další vzdělávací projekt, ve kterém vlastně děti se učili převyprávět znova svý discoveries do pohádek. Takže oni se učili převyprávět vlastně lidskou anatomii, toho, jak funguje lidské srdce skrze pohádky, a znova to potom předávali dál. Tenhle ten postup jsme různě používali v různých use cases po celém světě, ať už třeba tak, že starší žáci trošku jako expertnější vědění, detailnější informace potom předávali těm mladším právě skrze pohádku a snažili se je natchnout pro vědu a pro přírodní vědy. A Jerker tady vlastně mluví o tom, jak rozdílná je vlastně zkušenost studenta, který tak jako vy teďka tady, bohužel, sedíte na dvou stranách, ale v těch lavicích, v dlouhých lavicích, posloucháte, co já říkám, něco z toho si možná zapamatuje, něco z toho vás třeba zaujme, ale pořád jsem já a mluvím na vás. A to bych taky rád jako za chvíli nějak naboural. A v porovnání s tím, jak to vypadá, když vlastně žáci spolupracují, když se navzájem předávají informace, když si navzájem vlastně spolu sdílejí to, co se naučili, že jednak je to mnohem víc baví, mnohem víc se toho naučí a obrovským způsobem to vlastně kultivuje obecně jejich zájem pro svět. Takže oni se zároveň i oni sami poznávají, co je vlastně jejich vášeň v té škole. Oni chápou to, že oni u toho zjišťují vlastně, co chtějí dál dělat, ať už v dalších studiích nebo co mu říkáme, jako kariéra. A to je věc, kterou prostě schodně změní všichni učitelé, nebo velká část těch učitelů, který naše 3D modely vlastně teďka už více než 120 zemí po celém světě používají, je to, že vlastně, že ono to pomáhá kultivovat prostě vášeň každého jednoho studenta. Oni se nemusí nutně učit to, co jim říká učitel, ale oni si nacházejí ten svůj vlastní pohled na věc. Tohleto je teďka příklad použití našich pomůcek v Portugalsku, kde vlastně ta interaktivní knihovna byla použita v kontextu laboratoře a je použitá laboratorní pomůcka. Takže studenti snad tam nebudou žádné vyloženě
explicitní záběry, vlastně pitovali srdce vepře a učili se ho vlastně poznávat interakci vlastně s tou naší knihovnou. Takže vlastně viděli, kam vlastně řežou, co to vlastně v kontextu toho orgánu znamená, jak se to jmenuje. Podnikali vlastně vlastní výzkum a potom znovu o tom prezentovali, podělili se o tom s ostatními. Toto jsou případy použití těch našich 3D modelů vlastně z celého světa, ale všechno jsou to opravdu znovu ti inspirational innovative teachers, kteří jsou zvyklí používat technologie v každodenní výuce a jsou to vlastně vždycky ti pionýři, kteří pomáhají potom mainstreamovat tu technologii a to použití do mezi širší učitelskou komunitu. A řada z nich se vlastně v rámci té vzdělávací komunity mezi dalšími učiteli připadá jeden Todd, ten vlastně učitel z toho prvního videa, mi říkal, že se připadá přece jako unicorn, nebo jako kdyby byl na nějakém ostrově. Protože ta technologie, nějaký smysluplný použití technologie v tom vzdělávání je pořád ještě tak v plenkách a oni používají tak jako zajímavý a vlastně zvědavosti k žáků kultivující jako metody, že se vlastně občas cítí osamocení. A tak hodně spolupracují napříč celým světem s dalšími inovátory, ať už v rámci programů, který pomáhá vlastně, kterým napomáhá třeba Microsoft, který má svůj vzdělávací program a různým způsobem oceňuje učitele, kteří používají inovativní technologie ve výuce. Dělá to Apple, dělá to i Google a my vlastně vždycky v té první linii spolupracujeme hlavně s těmihle učiteli. Nicméně mezi našimi uživateli jsou vlastně běžní učitelé, kteří vlastně se skrze naše pomůcky, skrze vlastně ty 3D modely a integrace do pomůcek, který používají běžní ve výuce, učí ty technologie používat. A to je velmi důležitý moment, že ty 3D modely jsou vlastně často první krůček řady učitelů vlastně k tomu, jak použít technologie. Jo, tento video jsem vybral kvůli pro mě jen velmi takový důležitý větě. Tohleto je další inovativní škola v Seattle. To, co oni dělají, je úplně neuvěřitelné, oni používají hodně video a různý multimédia v tom výukovém procesu. A oni tady vlastně, tohleto video je vlastně demonstruje projekt, ve kterém se vlastně učí pozorovat a učí se vlastně chápat rozdíl mezi induktivní a deduktivní metodou, ale v podstatě je to takový jako fenomenologický projekt pro žáky jako základních škol. A není to vlastně žádná věda, je to úplně jednoduchý a vždycky to ukazuje, jak vlastně moc záleží na tom učiteli a na tom, jak vlastně ta technologie se používá v praxi. Není tak důležitý, jak vypadá ta technologie samotná, ale to vlastně, jak ji používáme. Ale v tom, co videu říkají vlastně, jako tak můžeme, tak jsme si ukázali, jak jsme si ošahali list, že jsme si ho jako zmačkali, pochopili jsme, jak funguje v rámci stromu, prozkoumali jsme ho mikroskopem, prozkoumali ho skrze naše aplikace ve 3D, uvnitř. A pak říkají právě, a vlastně všechno, pro všechno z toho je společně jako pozorování a nadšený zájem o svět, který díky tomu získávají. Takže tam vlastně říkají, takže možná přestaňte sledovat tohle video a vydejte se ven a jako hledejte svý nadšení a učte se z toho, co je kolem vás ve 3D. Ve 4D. Takže tohle byly různý příklady použití té pomůcky v praxi. Má k tomu někdo něco? Máte nějakou otázku třeba? Máte pocit, že jsem nezmínil nějaký zásadní argument? Aha. Mě
zajímá, jak jste říkal, že máte vytvořených 850 modelů, tak co je jeden model? Třeba ten jeden strom, jak jsme viděli, jeden mravenec? By možná mohl ukázat mnohem víc té aplikace samotný. Tohle je vlastně knihovna, která obsahuje spíš takový jako moje oblíbené modely z těch stovek. A obvykle jedna jako jednotka té jednotlivý jednotlivý model, který může být buňka nebo řez buňkou, jak vidíme v tomto případě, ale může to být třeba celý živočich nebo občas celý ekosystém. To znamená, my se nesnažíme srovnat na jednu úroveň vlastně úroveň té makro a mikro perspektivy. Ono vždycky záleží na tom, jak to vlastně použije ten uživatel. Takže to oproti živočišní buňce, tady máme potom příklad třeba koloběhu vody, kdy vidíme potom vlastně celý ekosystém a různý proměny, který se potom různým způsobem projevují. Takže tady vidíme proces srážení, můžeme si zvizualizovat sníh a déšť. A samozřejmě ale ten model nějaké množství informací předává sám o sobě, ale zároveň je důležité ho používat jako pomůcku. To znamená, že ty žáci potom skrze to, co tady objevují, dále nadšeně jako zjišťují víc. Jo? Tohle je jako určitý vizuální model a my teďka pracujeme i na tom, aby byl doplněný o informativní text, ale zároveň vlastně vybízí k tomu, aby vlastně i ten učitel ho dal do nějakého kontextu v rámci výukových materiálů, který má sám, nebo který, aby ten student vlastně dál učil a hledal další, mezi dalšími zdroji informací, třeba moje oblíbená slovka. Já se vlastně dotykem můžu zvýraznit každou jednotlivou část. A vidět, jak funguje. Můžu si taky vypnout popis. Takže jako učitel můžu zkoušet žáky nebo trénovat vlastně jejich pozornost a to, jak chápou tu látku. Takže tohle bude nejspíš, co myslíte, že bude tohle. Říš, že to je asi kráté, ale samozřejmě důležité je to chápat jako v rámci celého výukového procesu a my už vlastně máme teďka připravené testy, takže učitelé si můžou vlastně ty žáky zkoušet přímo v té aplikaci. A pověděl jsem na otázku? Jo. Takže vlastně máme tu řezy lidským tělem, tady to srdce. Máme třeba celého člověka, tohle je náš kolega Luděk, kterého rádi ukazujeme po celém světě, jak se rád rozcvičuje. Na očiho se moc těším, protože tady po této přednášce potom běžíme na náš vánoční večírek a se uvidíme po dlouhé době. My se těšíme na to, jaký fyzický kondici bude, takže to se posluje. A tady uvidíme běže. Vlastně vidíme to, jak funguje kostra v akci, ale to samozřejmě výborný sprinter. Ještě přijdou nějaký výskoky. Vidíte, jak je borec. A samozřejmě potom si můžeme vlastně toho člověka prohlížet v rámci potom jednotlivých modelů. My vlastně v tuto chvíli získáváme feedback vlastně z univerzit po celém světě, který naše pomůcky používají taky. A i když vlastně my jsme původně stvořili pro základní a střední školy,
vlastně tou mírou toho detailu, ale vlastně učitelé a studenti biologie nám, pardon, anatomie a studenti medicíny z celého světa nám píšou, že jim to ohromným způsobem vlastně pomáhá se tu látku představit a chápat jim vlastně v globále. I když samozřejmě, že míra množství těch informací, které si student medicíny potřebuje, vlastně, který si potřebuje naučit, je mnohem vyšší, než který se dozví z tohoto modelu. Tady máme třeba monopol. Ty 3D modely se hodně používají právě na řadě technických škol, kde znova žáci potřebují rozumět tomu, jak fungují různý mechanismy a součástky dohromady, jak je rozmontovat. A tady vlastně tady mám vlastně i vytisknutý 3D model podle toho motoru vlastně. Tady máme Triceratopsa, mýho oblíbeného dinosaura. Takže jako rodič tak se trošičku demokratizuje a vlastně 3D tisky jako v domácnostech, což je jenom otázka času, budu moct vytisknout třeba svým dítěti hračky. Tady je třeba příklad trojúhelníku, který zase z toho 3D modelu, digitálnímu 3D modelu, který máme vlastně v knihovně geometrie, můžou se děti omatat a zase líp pochopit to, co tam vidí, jako umí se rozkládat, jako se vidět jako fyzicky. Máme řadu geometrických modelů, který si vlastně žáci poskládají dohromady jako skládačky a vlastně umožňujeme taky jako si ty modely vytisknout do 2D a vlastně i těm nejmladším žákům umožnit pracovat s tím nějak jako hands-on. Hlavně pro první až třetí třídy, vlastně pro který je ten obsah občas až moc ještě pokročilý, tak oni si to můžou vytisknout a používat to jako třeba omalovánky. A my se vlastně tímhletím, mám třeba hard disk, rozšiřujeme použitelnost těch modelů a té aplikace napříč vlastně celým jako spektrem, vzdělávacím spektrem. Používají to vlastně děti téměř od školky až po studenty univerzit a taky v domácnostech rodiče, homeschooling je v současné době velký fenomén. A řada rodičů není spokojená s tím, jaký je stav škol, protože nerozvíjí dostatečně schopnosti jejich dětí, to je vlastně každý to, co zmiňujou. A to je to, co my se vlastně snažíme dát. A až po lifelong learners, lidi, kteří prostě se chtějí učit o čemkoliv a kdykoliv. Takže vlastně to, co jsem tady snažil nějakým způsobem ukázat, jde vlastně po všech součástkách té pyramidy, která ukazuje, jak si vlastně studenti zachovávají ty vědomosti, které získali, když čtou, zůstane na toho v nich nejmíc, samozřejmě to individuální. Vidíme, že z řady výzkumů vyplývá, že vlastně ve chvíli, kdy jdeme od toho, že jak informace získáváme, až k tomu, jak je předáváme dál a vlastně učíme ostatní, v tu chvíli se vlastně učíme nejlíp a nejlíp vlastně uchopujeme, pamatujeme si líp, procesujeme ty informace, které jsme získali. Vlastně všema těma výukovýma projektama, který jsem ukazoval, se použijí aplikace, tak vlastně se nese ten moment toho, že studenti nadšeně předávají ty vědomosti dál dalším studentům. A ten obecně ten moment sdílení my vnímáme jako strašně důležitý, takže vlastně ta aplikace, kterou já tady vlastně ukazuju, už je verze, která je v tuhle chvíli poměrně stará. My teďka pracujeme na nový pomůcce,
kterou budeme vydávat velmi brzo, a ještě se k tomu dostanu, kdy si studenti budou moci vlastně 3D modely sdílet třeba na sociálních sítích, a kdokoliv má přístup do té aplikace, tak si to bude vlastně přes ten link schopný otevřít. A stejně tak pracujeme na pomůcce, díky který si každý z vás bude moct během třeba 2 minut. Během 1 minuty udělat vlastní 3D model. Já si udělám tuhle tu skleničku s čajem, někomu ji pošlu jako pozvání na čaj, ale samozřejmě učitelé po celém světě jásají, když tohle to slyší, protože my máme možnost vizualizovat svět kolem nás, ale to, co kolem nás vidíme, to jsou, my sami si volíme, jak vlastně hluboko jdeme v té mikroperspektivě, nebo jak zvrchu ty věci vidíme. A naše možnosti udělat knihovnu, která vizualizuje právě všechno kolem nás, jsou říct omezené, je jako ještě slabý slovo. To znamená, my se snažíme dát uživatelům do ruky pomůcku, jak si budou moct vytvářet ty vizuální modely sami velmi jednoduše, intuitivně pomocí chytrých telefonů. A tady ještě nějaký data o tom vlastně, co říkají o těch 3D modelech. Učitelé, studenti, rodiče, vzdělávací experti, všichni, kdo nám vlastně dali feedback na použití té aplikace. My už vlastně rok a půl vlastně kontinuálně se vlastně našich uživatelů ptáme na jejich feedback. Neustále jsme s nimi v kontaktu, cestujeme po celém světě, navštěvujeme různé konference. Jsme s nimi v kontaktu tak moc, jak je to možný. A to je vlastně moje úloha jako toho komunitního šamana, držet tu komunitu pohromadě a vlastně zprostředkovávat našemu startupu ten kontakt s těmi uživateli. Jak to učitelé denně používají ve výuce, s čím nejvíc bojují, jak my můžeme pomoct, který další funkce integrovat do těch 3D knihoven. To jsou všechno věci, bez kterého podle mě žádná firma, která se snaží jako uspět ve vzdělávání, který se nemůže jako vyvarovat a který prostě zvlášť vzdělávání není možný dělat tak, že my si vymyslíme nějakou aplikaci a přijdeme k učitelům, k žákům, říkám, tak tady to je, tak to používejte. Ale vlastně musíme to neustále vyvíjet ve spolupráci s nimi. Aha. Dobrá otázka, to občas trošku vypadá jako vláček, nebo jako nějaký stroj. Jaký by byl váš tip? Tak je to nějaký ze spůdu, třeba melio nebo melioračný trubka, jak se to jmenuje. Dobrý tip, dobrý odhad. Jde o vlastně vnitřní stavbu listu u dvouděložní rostliny. To znamená, ještě pošlu. Jo, tohle to je jako přívěšek na klíč, tak pár z vás to bude mít přívěšek na klíč. Ale nic takového nosí, ale je to vlastně zmenšenina, no vlastně zvětšenina, velmi výrazná zvětšenina. Anatomie vnitřní, anatomie listu, tady vidíme vlastně jako ten stonek, a dřevní část celního svazku odborně, tady vidíme vlastně ten parenchym, vlastně tady vidíme tu pokožku vlastně toho listu. A vlastně to mě dostává teďka k tomu, že vlastně třeba ty mladší žáci třeba občas namítají, že je to pro ně už jako příliš odborný, protože vlastně ten úplně modelový student je pro nás spíš student druhého ročníku a střední školy, a my vlastně velmi brzo umožníme vlastně přepisovat si ty názvy
a měnit si vlastně úroveň jako té odbornosti. Takže nám, když jsme se tady zeptali našich učitelů, co si o tom myslí, tak nám řekli, 43% z nich nám řekla, že to je přelomová výuková pomůcka, která zásadně jako obohacuje to jako jejich vzdělávací zážitek a jejich možnosti ve výuce. A další 42% nám řekli, že to je velmi, velmi užitečná pomůcka. A naprosto další část z nich vlastně řekla, že neví. Já bych jako vás hrozně mohl umožnit jako grafy a různými jako důkazy toho, jak to vzdělávání funguje, co to říkají naše uživatelé, ale budu se snažit víc to nějak shrnout, to, že vlastně, jak už jsem říkal, učitelé to často vnímají jako první krok používání technologie, jsme se zeptali, jak snadný to je pro ně používat, nainstalovat a vlastně integrovat to do výuky, tak nám 73% z nich vlastně řeklo, že by to nebyl problém ani pro ně, ani pro jejich kolegy, což v kontextu technologie a technologických inovací pro nás bylo strašně překvapivý číslo, čekali jsme mnohem vyšší. A řada z nich vlastně říká, že jim to poskytuje vlastně plný potenciál toho, co jim můžou dát dotykový zařízení jako pro jejich zážitek jako ve třídě. A studenti nám často říkají, přes 90% z nich nám říká, že jsou přesvědčeni o tom, že mají lepší známky, že je to mnohem větší zábava, než používat vlastně běžné papírové učebnice, že mají mnohem větší chuť poznávat svět okolo sebe a tak dál. A stejně jako učitelé vlastně nám říkají, že to výrazným způsobem jako prohlubuje jejich možnosti toho, jak vlastně žákům předat nějakou složitou látku a jak je vtáhnout do výuky. A tady když tak ještě pár dalších. Ještě pár dalších případů, jak se to používá vlastně na 6 kontinentech, pro 2 zemí celého světa od Afriky, Asii, Jižní Ameriky, samozřejmě USA, hodně České republice. A tohle to je fotka z takového tréninku, takového semináře za jako pro vlastně až radikální používání technologií ve výuce, jak vlastně vymýšlet úplně principy a postupy, který třeba blízký nebo i vzdálený budoucnosti budeme schopni jako zahrnout do výuky. Jsou učitelé vlastně z celého světa, znovu jsou to ty inspirational teachers, kteří jsou pro startup jako my vlastně hrozně důležití, protože oni nám pomáhají neustále tu pomůcku inovovat. Oni jsou obvykle ti první, kdo nám na to dává feedback a oni jsou zároveň ti, kdo pomáhá vlastně dalším uživatelům pochopit, jak se to vlastně dá, jak se to vlastně dá použít. Z toho vznikly hrozně skvělý jako výukový postupy. Karina z Izraele vlastně se zabývala tím, jak vlastně to 3Dčko propojit používání 3Dčka ve výuce jako propojit vlastně s pohybem. To je další téma, který se ve vzdělávání hodně řeší. My se hýbeme a ne když sedíme takhle jako v lavici, tak taky znova zapamatujeme mnohem víc nás to baví, jsme líp schopni zprocesovat ty informace. Samozřejmě je to velký, to, že se žáci málo hýbou při výuce, je samozřejmě problém z mnoha dalších perspektiv. Iris tady vlastně OSG vlastně ty naše 3D modely používala jako zdroj pro komiks, pro vyprávění příběhů uvnitř rostlinných buněk třeba, nebo se na základě těch našich modelů se vytvářely z recyklovaného materiálu vlastně modely rostlin a ekosystému, nebo se vlastně předávalo kulturní dědictví u Maďarska. Tamhle Eva úplně napravou na super projekt a tak dál. Takže to jsou takové ty inovativní praktiky, které se potom díky těm učitelům dostávají do celého světa.
jak jsem říkal, vlastně ty naše pomůcky se používají ve 120, teďka už asi víc než 120 zemích po celém světě. Částečně i díky našim partnerům, vlastně já jsem zmiňoval už Microsoft, který nám pomáhá vlastně v té práci s těma nejlepšíma učitelema a tuhle chvíli začínáme spolupráci nebo doufáme ve spolupráci s Applem, protože tu naši pomůcku teďka vydáváme i pro iOS. A chystají se velmi zajímavé kontrakty vlastně s major players toho IT světa a světa hardwareu, kteří třeba předinstalovávají ty naše pomůcky vlastně do svých zařízení. Velmi zajímavá firma je Zspace, už bude chvíli času, tak ukážu, co dělají, což je vlastně což je používání virtuální reality a 3D modelů, ale pořád v kontextu běžné každodenní interakce. To znamená, že žáci nemusí mít na hlavě obrovitánské přilby a vlastně nemusí být úplně plně ponořený do nějakého virtuálního světa s tím, že jim to vlastně zamezuje jako možnosti interakce s dalšími, ale vlastně mají možnosti obého. A konec konců můžu ukázat. Oni v tuto chvíli vlastně používají právě naše 3D modely na svých zařízeních pro virtuální realitu. Oni jsou v podstatě asi největší americký hráč na trhu vlastně s technologií pro virtuální realitu. Vlastně ty pomůcky umožňují nejenom vidět ten svět ve 3Dčku, různě s tím otáčet a zoomovat, ale vlastně si ho i jako prakticky rozkládat a zase skládat. A vlastně to je vlastně prostředí pro snadný omyl, ze kterého se můžeme učit. Vlastně můžeme rozkuchat svět kolem sebe, aniž bychom riskovali něčí život, aniž bychom riskovali, že rozbijeme nějaké zařízení, ale aby se opravdu metodou vlastně pozorování, uplatňování těch poznatků v praxi a potom vlastně zestorujováním toho světa kolem nás, jak už jsem říkal, učíme mnohem s nás a zároveň prostě se vyvarováváme, ty školy, které používají, vyvarovávají materiální škol. Vlastně ten moment toho omylu nebo chyby, nebo jako selhání, my vlastně vnímáme při učení taky jako hrozně důležitý, protože to je proces, který bohužel ve vzdělávání je strašně potlačený. Omyl, prostě špatné známky, nedostatečné znalosti, selhání, všechno vede akorát děti k frustraci, k tomu, že ta škola nebaví, nebo že se něco pokazí, ale vlastně škola a vlastně vzdělávání by mělo být, vlastně mělo motivovat jako k pokusu, ke zvídavosti, kde může docházet ke spoustě omylům a kdy můžeme často selhávat. A pro mě to byla zajímavá zkušenost, třeba jsem se teďka vrátil ze Silicon Valley, ze San Francisco, kde naše firma už vlastně 3 roky působí a působí tam čím dál víc a má tam čím dál větší úspěch. A proto prostředí tam je strašně zajímavý a charakteristický to, že se lidi neustále učí z vlastních chyb. Založí firmu a ona zbankrotuje, vyrizují několik milionů dolarů a prostě neuspějou a ty peníze se prostě jako vypaří, ale oni se z toho prostě pouští a jedou dál. A jsou schopni učit se z vlastních chyb a to jejich prostředí je v tom podporuje, vybízí je k tomu, obdivuje za to, že byli schopni si se naučit něco z toho selhání. A myslím si, že to je pro proces učení strašně důležitý a rozhodně by ten moment toho té chyby a toho omylu měl hrát důležitou
roli vlastně v tom vzdělávání a v rámci jako výuky a v rámci školy. A jak už jsem říkal, my chystáme celou řadu inovací a novinek. A to, co vidíte tady, je vlastně jako test způsobu, jak ty naše 3D modely vzít opravdu z prostředí toho zařízení a umožnit vlastně ty 3D modely používat interaktivně i v kontextu webu. A když budu chtít zvýraznit jako jeden důležitý rozdíl mezi tím, jak to 3Dčko děláme ve vzdělávání my a jak ho pojímají vlastně naši konkurenti, nebo nemůžeme ani mluvit o konkurentech, ale spíš jiných firmách, který se zabývá vlastně 3D vizualizací ve vzdělávání, my se snažíme udělat úplně právě co nejvíc integrovatelný, co nejvíc umožnit použití v kontextu dalších informací, další prostředí, prezentačních prostě nástrojů, v kontextu webu, v kontextu tomu, čemu se říká learning management systems, a v kontextu třeba jako učení, jako vzdělávání, jako corporate learning, vlastně, že naše modely jsou prostě integrovatelné do různých dalších rozhraní a v kontextu dalších informací. Takže tohle je příklad třeba toho, jak je náš model vlastně integrovaný do webové stránky. WebMD, což je web, které používají miliony lidí, aby se dozvěděli, aby se víc dozvěděli o možných rizicích, chorobách, vlastním těle, jak lépe vlastně předejít chorobám, jak lépe vlastně uchopit prevenci, jak se co nejlépe dozvědět vlastně o tom, jak pečovat o vlastní tělo. Takže vlastně my teďka objevujeme různý další možný vertikály toho použití těch 3D modelů od vzdělávání. Jsme se dostali vlastně k učení, vzdělávání jako vzdělávací systém škol a institucí, učení jako vlastně použití ty informace a 3D modelu v kontextu toho, že si chceme na Wikipedii prostě prolítnout řez kůží s 3Dčkem, tak chceme se učit o čemkoliv, kdykoliv se nám zachce, právě i třeba v zařízení, jako máme tady. Odsud se vlastně dostáváme potom i do healthcare, do zdravotnictví, třeba do módy. A vlastně ty možnosti 3D vizualizace světa kolem nás, nebo vlastně to, jak se dá vlastně 3D, jak se dá 3D vizualizace využít světa kolem nás, těch je spousta, můžeme se o tom potom pobavit, nemám už moc času. A spíš by to bylo potom na celou další přednášku, to bylo Z-Space. A tímhle bych se jako nějak chtěl tu svůj přednášku ukončit. My bohužel neslyšíme zvuk, který je úplně zásadní, ale ukazuje to vlastně, jak dobře funguje nadšení dětí v kontextu učení. Ty děti strašně křičí a jsou strašně nadšený z toho, toho průletu tím listem a my víme, jak to potom fungovalo v té třídě dál další výuce. Já vám teda děkuju za pozornost. Ještě než vlastně předám vlastně slovo vám, tak bych chtěl upozornit ještě na několik dalších projektů, které jsme vlastně pár měsíců zpátky v Silicon Valley spustili, částečně souvisí s čajem, částečně souvisí s našimi vzdělávacími aktivitami. Jednou z nich je projekt SB House TV,
což je startup, který je takovým onboarding průvodcem pro startupy z celého světa na cestě do Silicon Valley. A my se snažíme jim pomoct vlastně v tom pochopit vlastně mindset toho prostředí, pochopit jakoby o zákonitosti, pomoct jim vlastně urychlit ten proces učení a čtení toho prostředí, a nebo taky velmi praktické informace, jako jak najít bydlení, protože Silicon Valley je obrovským, to je v tuhle chvíli asi nejdražší město v USA, najít tam bydlení za nějakou rozumnou cenu je úplně nemožný a vlastně řada startupů, který se tam stěhují, tohle každodenně vlastně řeší a my se snažíme vlastně jim tyhle ty věci jako zprostředkovat, protože jsme sami řešili úplně to též. A vlastně celý ten projekt vzniknul tak, že vlastně nemá vůbec smysl nic pouštět, protože jsou to hlavně jako talks, kde se vlastně bavíme s investory, dalšími startupy, poradci, insidery vlastně z toho prostředí na různý témata, jak vyrýzovat peníze pro startupy, jak říkám, nebo prostě jak postupovat, když jak vlastně líp naslouchat svý vzdělávací komunitě a nebo svý komunitě třeba uživatelů. A vlastně tady ten projekt vzniknul ve chvíli, kdy my jsme ze San Francisca řešili, jak spousta těch velmi cenných poznatků přenést vlastně sem do Česka, do Brna a do Prahy, do vlastně za naši, mezi vlastně další členy našeho týmu, protože začali jsme točit videa, na kterých jsme snažili ty věci nějak jako zachytit a až nás vlastně napadlo udělat takový jako videokanál, takovou televizi. Říkali jsme si, proč se vlastně o všechno to knowledge jako nepodělit vlastně se startupy a inovátory, kterým to obrovsky usnadní život vlastně při tom procesu přesunu firmy vlastně do Silicon Valley, kam se vlastně stěhuje celá řada technologických firm z celého světa, protože tam jsou kontakty, tam jsou sítě lidí, který potřebujete potkat, tam je velmi důležitý mindset, který se týká vlastně i toho, jako umění prohrávat a poučovat se z vlastních chyb a obrovská vlastně touha měnit svět. Ale třeba se k tomu dostaneme v diskuzi dál, já si nemyslím, že tohle je to, že jako celý svět by měl fungovat jako Silicon Valley, nebo že to je jediná možná cesta, je to samozřejmě určitým způsobem taky nějaký sklid. No a já bych moc rád, velmi bych uvítal, jestli kdokoliv z vás se zabývá technologií, nebo máte nějaký nápad, nebo třeba chcete časem zakládat jako nějaký startup. A když se na to podíváte a dáte nám feedback, protože to je celý v procesu beta, a my vlastně sbíráme zpětnou vazbu a zjišťujeme, co všechno to vlastně může těm kdo se na to dívá, dát, a co se z toho odnášejí a co jim třeba chybí. Takže SV House TV, a když mi potom napíšete, ať už na e-mail, který najdete na té stránce, nebo mě sem, a dáte nám feedback. A samozřejmě i na to, co děláme jako ve 3Dčku, ve vzdělávání, tak bude moc rádi. A vlastně jsou ještě další dvě věci, které bych chtěl zmínit. Jedna z nich je, že já sám bych se tady chtěl vyrobit v Brně takovou malou vzdělávací laboratoř, která bude testovat a možnosti propojení čistě analogový hands-on výuky a poznávání světa okolo sebe, ať už skrze divoký rozstřihování knížek a práci prostě s objekty, které děti najdou kolem sebe, až po samozřejmě jako technologie. A chtěl bych to rozjet u sebe na půdě, kde už takový jako prostor budeme, a kdyby kdokoliv z vás měl nápad, nebo se chtěl podělit o vlastní zkušenosti, nebo měl zajímavý kontakt, je to všechno DIY, a záleží na nás, jak se to uděláme, tak taky mi napište, budu se o tom pobavit. A poslední věc asi,
Vypadá to, že by se nám hodilo několik internů, stážistů, takže pokud byste měli pocit, že byste chtěli nějak spolupracovat nebo se něco nového naučit a pomoct nám vlastně s tím, co děláme, tak taky se ozvěte a můžeme se sejít pokecat a zjistit, jak si vzájemně můžeme pomoct. A teď jsem jedno ucho, jestli vás něco ještě zajímá, já jsem to hrozně moc neřekl, co jsem chtěl říct. A mám jakýkoliv otázky, tak rád odpovím. Kdo to platí? My v tuto chvíli máme tady v Čechách soukromého investora a vlastně připravujeme se na vlastně první fázi raisování peněz vlastně v Silicon Valley, kde jsme založili dvě další startupy, jedním z nich je SB Host TV, jedním z nich je Lifely, což bude vlastně naše americká entita. A to je vlastně vzdělávací platforma, která nám vlastně pomůže s distribucí toho našeho 3D kontentu. A takže připravujeme se na vlastně první další velkou investici. Určitě. Je jich celá řada. Já asi, či jsou v Praze, jsou na Moravě, jsou po celém Česku a feedback máme skvělej, ale i tak vlastně nemůžeme říct, že by se ta pomůcka používala na celé škole. Vždycky je to vlastně ten jeden, dva, tři, čtyři učitelé, který vlastně k té technologii mají nejvíc. A vlastně až postupně vlastně se u těch učitelé až to používá. Jak byla vaše otázka? Teda se zabavit vzděláváním, kdy sám se učil někdy? Nemám vůbec žádný pedagogický vzdělávání formální, ale za ty 3 roky, co dělám pro chory, se vlastně neustále učím učit a inspirovat učitele, jak učit. Takže vlastně jsme společně realizovali celou řadu vzdělávacích projektů, kdy třeba zkontaktuju nějakého učitele, který učí jazyk a chtěl bych vlastně ukázat, jako jaká je možnost použití vlastně té knihovny pro výuku jazyka, počneme děláme nějaký projekt, takže vlastně snažím se inspirovat učitele, jak to používat a učit učitele vlastně, jak s tím pracovat. A to samý vlastně se čím dál víc týká i dětí. A budu rád za jakýkoliv nápady, určitě rád pozícám s kýmkoliv. Dobrá otázka, o tom jsem vlastně nemluvil. My máme určitý jako základní balíček toho kontentu zdarma, který si může stáhnout úplně kdokoliv. A tady v České republice tak to právě nefunguje tady v Česku, ale právě ta platforma, kterou teďka spouštíme, Lifely, je pro nás cesta, jak se dostat od B2B, business to business, jak to vlastně dostávat na školy skrze partnery, distributory, resellery, jak to dostat vlastně do domácností. Jak si každý rodič, student, nebo samozřejmě učitel a škola tu pomůcku může koupit a předplatit si ať už měsíčně nebo ročně a používat ji na jakýmkoliv zařízení. Takže to jsou dva různý přístupy, jak to děláme. A samozřejmě před námi ještě celá řada vlastně novinek pro příští rok, který do toho zase vnesou trošku jiný pohled. Tak jo, tak já všem děkuju. Bylo to super a jak říkám, kdokoliv z vás, neváhejte se na mě obrátit nebo stavit se po přednášce. Vy všichni, myslím, že máte taky nějakou párty, ne? 6. Super. Tak si to moc užijte. Díky.